trošku utíkej, ať kopita se v letu sotva kamenité země dotýkaj. Vždy se najde někdo, kdo ti jen tak ze zlé vůle občas ublíží, ať peklo změní ráj. Svět dělí se na věci, které zlé i dobré jsou, náš zvedni ještě hlavu, nech vítr za sebou. Tadyhle jsem se prosím narodila, tedy vlastně teprve narodím. A když říkám já, myslím já, kobylka Stáska. Tohleto, to je moje budoucí ošetřovatelka, taky Stáska, ale ještě nic neví. Ani to, že už se brzo narodím a že budeme kamarádky. Myslíš, že už to dneska bude? Snad. Dejte ji na porodnu. No. Ale v každém případě, ať někdo hlídá. Zase já, co? Už hlídám třetí noc. Pojď. Já vím, Mirku. Já už to nějak zařídím. Dobrý den. Tady řveš a plašíš koně, ty. Červená karkulko. Myslela jsem, že červená dráždí jenom bejky a krocany. Prosím vás, kde je tady vedoucí? Tady není zámek Hluboká, aby nám sem chodili školní výpravy. Vejď. Ty hnědý dveře. Pojď. Nemyslete si, že Mirek, který se staral o moji maminku, než jsem se narodila, byl nějaký neurvalý nelida. Ony tři probdělé noci jednomu nepřidají. A to zdaleka nebyl ještě konec. To je dobré, že jsi přijela. Já tě moc potřebuju, tečko. Mm-hmm. Ale já ti ukážu, kde budeš spát a kde budeš pracovat. Pojď. Dobrý den. Nazdar. Co tady chceš? No, já tady budu spát. Ale? Teda vlastně být. Jenomže já, když jsem noci vzhůru, tak mě vždycky strašně zebou nohy. No, tak no. Jsem si vzala spacák. Nazdar. Vidím, že už jste se seznámili, to je dobře. Toto je Mirek, to je Stáska malá. Těší. Bude s tebou dělat na pětce.
Má nastoupit tady zítra, ale my jsme se domluvili, že tě dneska vystřídá. No to snad nemyslíš vážně. No naprosto vážně. Stáska má kladroby, půl roku praxe. Jo, sílu jak žena tady vrabec, víš. Víš co, běž si lehnout. Už to mají zapotřebí. A já to ještě chvilku vydržím. Tak jsem si chvilku odpoledne. Tak běž. Stásko, prosím tě, až to začne, hned mě zbuď. Okno hned vedle dveří vlevo. Tak dobře. Pojď. Vlastně poznám, že už to začalo. Víš co? Přečti si tu chytrou knihu. Pocitky mě pohled. Podívej, co mám. No podívej si, co mám. Ty to zvládnu, víš? Ne, tak rád. Pojď se. Ono totiž, když se má narodit hříbě, lidé chtějí být mermomocí u toho. A kobyla, tedy koňská máma, je zase pevně rozhodnutá, že svoje nohaté děťátko přivede na svět v klidu a o samotě. Stáska byla spokojená, měla koně moc ráda a ráda se o ně starala. Jenom se pořád bála, že propásne moje narození a že se něco stane a vůbec. Trvalo to tehdy ještě pěkných pár dní a pár nocí, samozřejmě. Stáska ve dne pracovala a v noci hlídala moji maminku a vlastně i mě. Pojďem. A tak šly dny. Na nové hříbátko se všichni moc těšili, jenže zatím pořád marně. V hřebčíně zatím šlo všechno jako obvykle. Lidé se starali o koně, kterých je tady samozřejmě mnohem víc než lidí. Dospělí hřebci, valášci, kobyly, odrostlá i malá hříbata. Každý kůň, jako každý člověk, má i jinou povahu a chce trochu jiné zacházení. Jen jedno potřebují všichni stejně. Lásku, trpělivost a porozumění. Tak pojď.
Chodí dál. Tak jo. Dej pozor, je lehtivá na břicho. To pucování ti docela jde? Kde jsi byla po škole ten půl rok na praxi? Byla jsem u cirkusu. Jsi chodila po provaze, nebo jsi jezdila vysokou školu? Ne. Na ježdění já jsem levá. Pracovala jsem tam jako ošetřovatelka koní. Někdy jsem zaskočila i u lvu. Nosila jsi porce koniny z těch chudáků, který tvou péči nepřežili, co? Jseš blbý. Hele, u porodního boxu se mi nemotej. To si ohlídám sám. Jasný? Jo, jasný. Jasný to bylo, ale člověk míní a kůň mění. Koně totiž, aby to člověku co nejvíc znepříjemnili, mají děti skoro vždycky v noci. A moje maminka byla toho mínění, že lidi se mají nechat pár dní nebo spíš nocí čekat, aby si pak hříbátka víc vážili. Mirek vydržel ještě 3 noci. Pak to vzdal a přepustil svoje místo Stázce. No a tak to šlo s mírnými obměnami. Noc 7., 8., 9. Chudák Stázka viděla koně všude, i ve snu. Tak co? Pasenic, veď? No, kdyby něco, tak víš co. Pane vedoucí, tak mě napadlo. Myslíte si, že koně mají falešnou březost? Jako psi třeba? Já jsem o tom zatím neslyšel. Ale mám dojem, víš, že tahle kobyla to dokáže jako první. Tak dobrá. Stázka nad tou svou chytrou koňskou knížkou zase usnula.
krásného snu, který byl jak jinak taky o koních, ji probudil, hádejte kdo. No přece já. Tak co, už? No už. To je Fuxa, po tátovi. No, prima. No tak se postav, holka. Ať se na tebe podíváme. No, potřebuješ pomoct? Chceš potom porodu nějaká slaboučka? Ale je ti podobná. Ale podoba to je teda. Hele, co kdybychom jí pojmenovali Stáska? Tak ať žiješ, Stásko. A do podzimu, ať máš nejmín 2 metráky. Bys měla taky do podzima slousnout. Aspoň o metrák. Ale Stáska, no. To je rozhloupý jméno. Teda pro koně, samozřejmě. Proč? Měla by se jmenovat spíš Samantha, nebo Selaka, nebo tak nějak. Prosím tě, to je nesmysl. Selaka je ryba v Bajkalu. Bude to Stáska. Postav. Kde tě mám? Pod to, viď. Tak pojď. No kam jdeš? To je v životě nenakrmím. Tak mámo, nezlob. Šupnaj. Zek. Mámo, ty stůj. Tak. Neboj. Na procházce se mi moc líbilo. Tolik nových a zajímavých věcí. Možná bych se někdy i bála, ale byla se mnou maminka a Stáska. A tak jsem se nebála. Proč taky? Ještě bych vám ráda řekla, proč se jmenuju právě Stáska. No přece po své milé ošetřovatelce. Ale hlavně proto, že všem hříbatům, která se v hřebčině narodí v jednom roce, dají jméno, které začíná stejným písmenem. Teda pokud nejsou plnokrevníci. A tak já jsem byla Stáska. A se mnou tu byla ještě Stáňa, Sára, Sandokán, Silva a další kamarádi od S. Moc jsme si se Stáskou rozuměli, jenom jí mrzelo, že zlobím s jídlem. Nechutnal mi oves. Fuj, mámino mlíčko je lepší. Podívej, všechny hříbátka, pěkný, velký. Jenom ta tvoje Stáska je taková
drobná. To je opravdu hodně malá, ale tím mlíkem to nebude. Dáváš jí oves do vlastního žlabu? Jo, dávám. Jenomže... Já vím, kobyla jí to sežere, co? No tak ji uvaž tak, abych tomu nemohla. Kobyla jí ho nežere, stázka prostě oves nechce. Však si zvykne. A když taky na to dej trošku melasy, no a je to. Moje stázka byla nešťastná. Dobře věděla, že melasa mi taky nechutná. Ivičko, Junko, honem, hele, pojď se podívat, Ivuško. Pojď se pojapáme se na tu hříbátku, jak přijde. Dobrý den. Dobrý den. Moc jim to nechutná, co? Moc ne. Co to je? Krupicová kaše. Tak jim to trošku usleďte. To je nápad. Čau, holky. Je, co to je? Tohle mi taky dáš? Jo? Holčičkám to nechutnalo, ale mně ku podivu ano. A tak jsem si přes krupičnou kaši zvykla nakonec i na obyčejné koňské jídlo. Thank you.